To jsou zase manévry. Jsme tady na první auto na Passata ve Schwabachu. Znáte to? Písmo Schwabach, psali tím naše babičky. Ale oni prostě, my jsme přijeli vlastně tamhle ze strany. A jenom jsme chtěli projít prodejnou, oni úplně schovali jak malé děti. Tady nemůžete jít, tady je korona. Nesmysl, musíte to obět a z druhé strany. Tady jsme tady jenom hezkýho Passata, nebo hezkýho, já nevím si hezký. A jdeme se pojít na Passata. Dalšího máme po cestě dál, dneska jsme tady ve čtyřech lidech, jedeme na prohlídky víc aut, tak se zavěl, jak to dopadne, Ivan už to měří, no. Je to 2 litr Passat, 2018, 156 tisíc, ne je to, 110 kW. Tak se s tím tady pojedeme dopředu, klíčky už mám. A Fred pak byl v pohodě, ale vždycky ty jejich první reakce, to je šílený. Chcete kopit auto, oni vás vyhodějí prostě, jo. To je, takže pak, že se ty Němci v tom libujou, jako všechno, co chcete, vlastně dneska nejde, jako. A oni s tomu ještě rado, že to tak je, jako. Tak já si jen trošku povědu, ať to vidíte. Tyjo, to je poškrábaný, viděl jsi to tady, Ivane? Tyjo, to je poškrábaný. Tyjo, to tady se tady udělali, tady na místě. Tady to postřel pták, Ivan to zkusí nastartovat. Jako takhle, když se můžu vybrat, tak samozřejmě mám vždycky radši auta takovýhle prodejen. Ale vždycky to bývají drahý a když jsou levný, tak vždycky mývá svůj důvod, prostě ne. To zase ještě neptal na platbu v hotovosti a tyhle věci, to tady vůbec nikdo nebude chtít. To zase bude všechno přes účty a trvá to 14 dní s nima kolikrát domluvit, než pošlou smlouvu a tak. Ale prostě jaké to je s novýma autama, no. Zase, hele, ty auta jako zásadně manipulovaný nikdy nejsou, což je výhoda těchto aut, jo. Ale musím jít teda fotit zákazníkovi fotky, aby věděl, jak to auto probíhá. Jinak samozřejmě motor, to všechno jde hezky, no. Ivane, nech mi to běžet, otevři mi houbnu. Co? Achtung motor to píše. Olevej servis, no, že je projetej. To jedno, otevři mi motor. Ale zase nám začíná pršet, a teďko nepořád, no. To víte. Motor jde hezky, no, ten je fakt hezky. Teď Ivan zhodnotil stav toho auta, že to není žádný zázrak, no. Pojďte, stejně dost jako poškození prostě. Sice prodejce je tady Fazer, což je největší prodejce ve Schwabachu aut, což jako je vlastně originál prodejce všech tady těch nových aut. A tady jak se nastupuje, nebo jak se tady nastupuje, jak dáváte věci do kufru, tak je tady samozřejmě trošku odřený, ale vybraná celá sada. Musíme říct, že tady chybí zalepovací sada, to tady vůbec není. Prostě je lékárnička, a to budou asi pojistné matky na šrouby. Nebo takový ty plastový, nevím, jestli jsem se pojistý. Ale co mě vadí tady ten hluboký škrábanec, ten je jako hodně, hodně to škráblí. Tady jsou taky různý škrábance menší, nevím, proč se rozleštit, ale ten rozhodně nepůjde. Trošku je to volakovaný tady na těch lemech, ale to spíš jako opravovali před lety, protože to nedělali teď, mi připadá. Pneumatiky mají 80%, vzhledem k tomu, že to auto stojí 15 500 euro, tak mi se nelíbí, jo. A stálo 15 900, stojí 15 500, ale zase to není nic, jako co mě by vadilo, pokud to zákazníkovi nebude vadit, já mu to auto vezmu, jo. Ještě to samozřejmě projedu, ale jako vzhledově mi zase tak nevadí. Co je tady hezký, co je málo na těch autech, je tady ten virtuální kokpit, je tady přejetej volej. Má to taky ty hezčí sedačky, no, prostě oni ty hezký Passaty, a je to hlavně nějaký 2018 rok, myslím, oni ty hezký Passaty si vždycky jako nechají zaplatit, jo. Takový ty potom v té základnější verzi, bez LED světel a tak, tak nikdy drahý nejsou. Už jsem s ním mluvil, zase vyšel černý kluk, úplně v pohodě, ale prostě říkal mi, hele, my jsme auto zlevnili o 400 euro, mám na to dotazy přes e-mail, samozřejmě kdyby do toho e-mailu, oni do té fotky uvedli tady ten hluboký škrábanec na té straně, tak ono by se jim taky trošku zredukovalo, jo, ty dotazy. Ale on říká, hele, já to zlevnit nemůžu a pozor, jo, auto na je to 150 tisíc, říká, záruka není žádná, ta je jenom, když auto bude v Německu přihlášený, pak dáme záruku, ne, že by jako zvýhodňovali Němce, ale musí mít německý přihlášení. Takže víceméně auto dostaneme bez záruky, za plnou cenu.
nevím, mně se nelíbí. Je tady prostě servis, okamžitě prostě on do toho servisu zahučí zákazník, jsou tady si ty pneumatiky a jako já tady vidím servis prostě, nebo celkově investice třeba za 20-30 tisíc. Za mě tohle auto není ničím výjimečný prostě. Jo, to, že ho tady prodává prostě Fazer, nebo Fazer Graf, jak oni se jmenujou, tak prostě pro mě to není žádná výhoda. Jo, sice má tu správnou výbavu, má LED světla, všecko, ale za mě je to auto, který prostě není bez chyby rozhodně. Jo, takže to jenom takhle na vysvětlenou. Auto tady mají milion snad, hele, to je, ne milion, ale mají hodně. Podívejte se, to je fakt je auto, je neskutečný, jo. A na to, že mají tolik aut, tady jako moc naplno nemá, jo, všimněte si. To prostě tady je jeden, nebo tři prodavači, jeden z tady trošku ochomejtá, je teda 8 ráno, ale zase tak moc jako neprodávají, nepřipadá. Hele, já tyhle ty auta mám stejně rád, i když jsou u malých prodejců, jo. Oni se vám i ty malí prodejci trošku líp věnujou a víc vám o autě řeknou a tak. Těmhle to víceméně jedno, takže u takovýhle aut, nevím, mám samozřejmě rád ty prodeje z Audiny, ale mám rád, nebo z Audiny, z Volkswagenu a tak, ale mám rád, když mají záruky. Když to bez záruk a to vždycky ve 150 tisících je, že oni záruky k tomu moc nedávají, tak prostě mi to víceméně jedno, od koho to koupí. Takže to, že by se to kupovali v Audině, tady není žádná výhoda. Žádná výhoda nebo žádná přidaná hodnota, aby na tom autě byla prostě. No. Ale jako co je výhoda, že to nikdo nemanipuluje, to je jasný, ale to tady i většina těch handlířů s těma drahýma autama taky nemanipulujou prostě. GT3. Tak už se hlásíme z druhého auta. Přijeli jsme na Audinu A4. Prodejce zase víceméně Volkswagen, Audi, Škoda. Já tady tu firmu znám, tady to je Volkswagen, ale já jsem mě kupoval hezkou RSovou oktávku pro zubaře ze Znojma, to si pamatuju. A taky perfektní jednání, tenkrát pěkná příprava, vyčistili auto, nějak si pamatuju, že všechno bylo v pohodě s nima, jo. Takže jednou toho prodejce jsem tady znal, tak jsem mu napsal, auto nám dal do rezervace, dneska tady sice není, ale tak jsem se tady zastavil na auto podívat, máme na to zákazníka, takže auto mu prolídneme, jaký bude. Na první pohled mi přijde, že to auto je nějaký hodně drahý. Stojí 15 930, je to 2 litr TDI 2.15, koukám, že má i dabkový rádio, S-Line, ale myslím si, že to je daň za kilometry, myslím si, že to auto normálně, že bude mít víc nejen toho, ke 200 tisícům, že musí být výrazně levnější to auto. No. Ale zase víte co, někdo chce prostě dobrý kilometry, je za to ochotný zaplatit a já si nemám problém. Spíš jako vždycky nemám rád, že někdo chce co nejlevnější cenu a pak není ochotný něco akceptovat. Jako. Někdy mají zákazníci takové zvláštní požadavky, kterým není prostě možno ani vyhovět. Prostě, no. Má ne, to přesně 111 tisíc, ale 4 jedničky tam má na tachometru. Tady ten starý infotainment, ten je teda šílený. No. I vůbec to auto vevnitř je prostě na mě už je starý. Ne na mě, no tak nechci říkat na mě, ale z těch, co vozíme, už je takový jakoby zastrelý, už je vidět, že je to prostě stará generace toho auta. Nicméně jako vždycky se jednalo o kvalitní auto, tady to Audina, no. Prostě jak jsou vždycky S-liney, jak jsou blí kilometry, vždycky to auto bývá drahý, no. A první pohled se mi líbí, nevím, co ty velký pneumatiky, nízkoprofilový, co to bude dělat s tou nápravou a tak, ale tak to ještě zjistíme tady. S tím jako auto na první ohledání vypadá hezky. Auto už jsme prolídli a jsou to nějaký drobný škrábance, tady je odrbaný jedno kolo a nějaký úplně de facto mikro škrábance, většina jich bude rozlečit mimo toho alukola. A auto je nikdy nelakovaný, je tam původní lak, to se mi líbí. A zase tady jenom projdeme, auto je z roku 2015 a má původní pneumatiky, je to zase to, jak vám říkám, jo? Že prostě v těchto kilometrech do 120 tisíc většina aut má původní pneumatiky. Není to, že všem by měli vydržet 120 tisíc pneumatiky, ale když jsou pneumatiky z výroby, tak já mám zkušenost, že oni prostě víc vydržejí. Já nevím, že jsou něčím jiným impregnovaný nebo používají jiný materiály, ale vemte si, že když si koupíte auto a máte tam originální akumulátor, tak vám vydrží běžně 8 let a když potom si koupíte nový akumulátor za těch 8 let, tak vám vydrží 2-3 roky, maximálně 4. Moje zkušenost, jo. A prostě v té prvovýrobě mě připadá, že vždycky používají kvalitnější pneumatiky, no. Stálo by za to, kdybyste mi tady někdo napsal, jakou máte zkušenost, že si koupíte potom pneumatiky u dealera, třeba u Volkswagenu, jestli vám přijde zase stejně odolný gumy, jo. Ale myslím si, že ne. Já jsem tenkrát kopal vždycky v Oplu
A stejně si ty gumy prostě jako sjeli jako už prostě vyrobený pneumatiky. Ale když koupíte nový, tak fakt takhle vydrží. Já si pamatuju, že jsem si tenkrát jako kluk koupil prostě kluk, mi bylo 20 třeba asi, tak na nějakého Opel Vectru nebo co to bylo. A fakt jsem najel 100 000 na Dunlopky tenkrát. A to poprvé jsem vlastně viděl, že to takhle funguje. Jo. Podívejte se na to, hele. Tady má se vlastně v tom kódu máte 15, takže je to 2.15 rok, jsou to pedelky. Co to původní pneumatiky, no. Můžou trošku hučet, pedelky jsou na to taky známy, že hučejí potom, že jsou starý 4-5 let. Nicméně já jsem se teďko na Audinu objednal Hankoky, protože jsem jezdil na pedelkách, protože jsem s nima spokojený, byli tichý celou dobu. Za dvě sezony jsem je sjel, jestli jsem najel 40 000, 50, nevím, ale tak auto má 350 koní, jo. A teďko zkusím právě Hankoky, jak mi budou držet, protože říkají, že jsou dobrý do vody, byli vítězci testů a tak. Za mě auto je v pohodě prostě. Auto můžu pustit dál, pokud zákazníkovi je dobrá ta cena, tak jdeme dál prostě do toho, no. Má to i dabkový rádio, on ten infotainment je takový jakoby starý na první pohled, ale má tam dabkový rádio, má už tam potom tu navigaci, co jede z dat googlových a tak, tak to se mi líbí. Tady jsou roletky zádu, dobrý na děti, když se v tom vozí. Za mě nákup auta asi končí, protože tam cítím psa, takže pokud mi lidi nezavolá majitel, že mu to nevadí, protože mají pejska taky. Tak je s tím problém. Když jsem v tom autě ho šel na start, tak jsem to necítil. A teď jak běží na volnoběh a funguje tam ta klimatizace a topení a tak, tak už si tam cítím psa. Ne jako nějak výrazně, ale cítím ho. A bude tam určitě tam ten smrad zůstane. Takže otázka je, jestli za tyhle peníze brát auto ze psem. Jo? Jako kdo má psa, tak mu to nevadí, tak určitě to přejde. Ale kdo nemá psa, tak určitě to bude zásadní věc. Takže vidíte, auto prodává Volkswagen, takže by se řeklo super nákup. A autě smrdí pes, jo. To si nevyberete. A pak lidi říkají Turek špatný. Ne, hele, to jako si nevyberete prostě, no. Prostě dneska se vás snaží v vozovkách podvést kdokoliv. A teď tady ještě vidím voloupaný lak na předním nárazníku. Tak to ještě fotit zákazníkovi. Myslím si, že to nevemem. Já bych to auto nevzal. Osobně teda. Háj. Já se zdravím. Jsme v prodejně Háj. Kdo si pamatuje, jsem tady bral Kustoma? Kdo si to pamatuje tady? Jak jsem mi sundal o 600 euro kvůli spojistce. Tak jsem tady zpět na místě činu. A víte, proto jsem přijel? Přijel jsem pro tohle. Maserati Cabrio. Ale proto přijdeme až příště. Protože jsme na tom nebyli domluvený. Protože na to musíme najít kupce nejdřív. Ne, dělám si srandu. To jsou asi ty moje stavy, že se mi to hrozně líbí, tady to auto. Se byli tady to Maserati testovat s Ivanem. Já už jsem byl rozhodlý ho tenkrát vzít a chtěli jsme ho v GTčku, tam je 4.2 motor, atmosféra, já nevím si v tomhle, ale také tam býval. Tam byly označení jako S-ko a tak, jo. A v tom našem, co jsme testovali, byla 4.2 atmosféra, vlastně je to motor, který má základ ve Ferrari a je i tak ceněný to auto, jo. A trošku to zkotralo ten nákup toho auta na náhradních dílech a taky na tom, že zašla korona. A teď jsme tenkrát říkali, no tak to nemůžeme brát v koroně, ty takové auto a tak. Ve finále auta šly od té doby nahoru. On ho i prodal dráž a ty auta se prodávají dráž, než byly minulý rok inzerovaný. Já nevím, no moc ne, ale třeba o 10% se prodávají dráž, no. A přijeli jsme tady na Hyundai Santa Fe, přijel můj kamarád Aleš. A vy tomu nevěříte, ale to auto, ale takhle. Hyundai Santa Fe, rozmluval jsem mu to už od začátku, Hyundai. Víte, jak to je? Hyundai a já nejsme kamarádi. Ale hele, to auto normálně nejezdilo. Víte, proč nejezdilo? Fakt? Už jste někdy viděli na novém autě zabalený takový sedačky igelitem, když tam jenom neseděl. Tak tady jsou ještě ty kola. Jsou zabalený taky igelitem. To znamená, že nejezdili, ne? Mají teda čínský gumy, už po ledu jsou tvrdý, určitě budou hučet. Ale jinak jako překvapivě, tohle auto, já už jsem proto Alešovi jel před týdnem, 14 dní, nevím, já ty časy nevím, mě to rychle běží všechno. Ale překvapilo mě docela kilo, jako nebylo to tak špatný auto na to, že bylo korejský. Docela se mi to dobře řídilo. Jo, Ivan se tady rozhodl, že mi zničí měřák. A tak já mám ještě jeden, ale doma. Když mi ho zničí dneska, tak to bude horší. Motor jde hezky. Jako překvapilo mě docela kultivovanost toho auta, jo. Já nejsem vyznavač Hyundaiu a tak, to určitě víte. Ale byl jsem to auto projec a překvapily mi jízdní vlastnosti toho auta. Ne, že bych se z toho zbláznil, ale nebyly úplně špatný, jo. Já mám prostě strach u těchto Korejců vždycky z těch náhradních dílů. Kolik na to bude všechno stát? Já si pamatuju, že ještě jsme
Mě tenkrát Opel a tohle, tak nějaká hadice pak stála 12 000 a na jiný auto stálo 3 prostě, jo. Pojďte si ten volant ošánek, to byl na tom modelu předtím. A to jsem tenkrát říkal, hele, s tím autem jsem projel a říkám, abych se aspoň načet a poznal potom ty rozdíly, ty niance mezi těma autama, no. Ale to Hyundai, tak prosím vás žádný připomínky, jo. Nepište mi nějaký blbosti o tom. Někdo to má rád, někdo prostě nechce bavoráka, možná bavorák dneska na podobné úrovni. Zase vás nechci naštvat ostatní vůbec ne, ale tak to myslím jenom X5 s těma problémama s motorama, s těma řetízkama. Ale jel se s těma nejel špatně to auto, tak jsem zdravý dneska, jak to pojede. Ivan, jak to vypadá, je to lakovaný? Kolik tam je? A jo, blízká se to. Ukazoval jsem mu to? Ale tady je to lakovaný kolem toho, tady to má 770, něco takového. A má to je trošku vidět v očem. Ale je hodně ošáhnej ten volant, viděl jsi to? A to byl i na tamto byl ještě už. Tam na tom podali kousky. Ale jako není tak špatný, ale mám strašně čínský gum, jako jo. Kdyby to auto jsme nějak koupili, tak ty gumy určitě uvidíš, že budou hučet prostě, no. To má ještě jedný kolo, nebo nemá? A hele, nevím. Tady nejsou, to je ten má elektrický otvírání. Kameru to má. Já jsem říkal, že jsem přijel pro to Maserati, to byl takový zaskočený ten prodejce. Říkal, je, hele, šéf, on přijde. Ale minule mi tady dali i kafe, myslím. Protože já se kafe vždycky neberu, já nechci, aby mě jako uplatili tím. Vždycky dlouho nic neberu, než si od něco vemu, no. Líbí se jí to zatím nějak tak? Jinak to není špatný. Ale kola nikdy nejezdili. Ty jsou zabalený v igelitu. No. Hele, S3. To chtěl Ivan pro svoji paní. Ale to zase příběh, my jsme byli pro auto a on tam měl vytopený z Ameriky a my jsme si nějakou jednu chvíli říkali, tak třeba bychom ho vzali, tam se mění všechny jednotky, bude to dobrý. Ale to kravina už začátku, ale my furt máme takový nápad, takový kraviny. A hrozně se mu líbilo tady to auto. Ivane, to je to auto, co ti líbilo? To je nějaký 2 litr, ale ne? Tak nic, já to zaplatit, berem to. Fem se s tím frec nejdřív, to je jasný. Jak to je právě vnitř. Jinak Aleši, jak ty jsi už dlouho můj zákazník? No, jenom jsem 10 let, takže 10 let. 10 let? 10 let už ode mě kupuje auta, Aleš. Ne ode mě, ale se mnou. A ten volant ošahanej, ale nemám z toho špatný pocit z toho auta. Jsem zdravý, potom jak mnoho vydrží. Hele, panorama, jak se otvírá vůbec. Ale jak běží rychle, jo. To je nejrychlejší panorama, co jsem kdy viděl. Roletky. Je to takový zase málo jenom vyčištěný to auto, víceméně. Zkuste sedačky elektrický. Asi to píchneme už normálně diagnostikou. Myslím, že to auto jako je zajímavý pro nás. Haló, servus. Nevím, tak uvidíme. Vohodně, to je nesrovnatelný stav. Ale oni ještě mý děláci nevědějí, že já mám hrozný plán a nemyslím, k němu dojde. My se byli se mu podívat na jednoho Santa Féčko. To auto mělo na to 250 z Francie, bylo hodně dojetý. A stálo u něj Véčko, který má na je to 400 tisíc. A já zase na to Véčko, na ten V-klas, nechal vyjet servisní historii a chodilo to jenom do Mercedesu a není tam moc měněných věcí. Měnili tam volej po 40 tisících a jednou i zapomněli vyměnit, aspoň podle Mercedesu. A já chci vidět, jak to auto se chová a jak jezdí ve 400 tisících, pokud se mění olej po 40 tisících a auto chodí jenom do Mercedesu. Tak jsem zvědavý, jak tam všechno bude fungovat v těch Mercedesech. Momentálně já mám Mercedesy hrozně rád a chci jako do budoucna, abych sem věděl, jestli mám doporučovat Včka nebo trvat na těch multivanech, které jsou totálně předražený. Ne, že by Včka byly levný, jako jo. Ten nám furt utíká z záběru, sněžnej muž tady ze Švýcarska. Takže akorát učej ty zadní gumy, jak jsem říkal. A možná nám nejde parkovací asistent, protože nejde ani kamera. To nám nešlo ani na tom, co jsem prožil předtím. A jinak Aleš si vzal sebou korejský slovník a už se dostal do menu tady. A přepnul se ho do němčiny. Umím i miau. Proto jsem možná mnou háj. To možná korejsky, ty vole. Ale fakt jako, jsme z toho překvapený. Že ta auta vůbec jako nejde špatně. Já se vždycky Korejcům smál. Neříkám, že když vám budu vozit Santa Fe, nechtějte to po mně, ale že je výjimka. Ale to auto vůbec jako nejde špatně prostě. Tak jsme se dali projet všichni. S
a nevěřil, že nás to uveze prostě. Jinak já mám takovou tu záchranářskou vestu, tak kvůli tomu vždycky jíst vystoupím, tak aby mi něco nepřejelo. Jsme tady rozjeli, tyjo, ale já mám pocit, že hodně ten internet mi připomíná o kopírovanou Hondu prostě. Takhle vypadají vždycky Hondy, mají ty palubky. Ale opravdu, musím říct, že mi se to jako neřídilo špatně. A neřídila už se mi ta minule. A Aleš si předával takovou, jsem mu nahral takovou zprávu, tam dala písnička. A říkal jsem Aleši, hele, já už se nepamatuji, říkal jsem jenom něco jako, ale není to špatný auto, přestože ten stav je nic moc, ale asi by se toho Hyundai nebal. A Aleš vlastně se toho chytil a šel po Hyundai. Hele, řeknu vám po roce po dvou, jestli jsme s tím autem byli spokojení. Ale nevidím v tom úplně špatný auto prostě. Ale už jsme skoro v háji, tady pojedeme. Ale pojďte, jak tam sedí Ivan. Vy tam máte ležíte, ty vole. No. Počkej, to není fá osmě. Ale fakt. Roletky. Když to děláš prdnule rukou, tak to vypadá jak elektricky, když to vytáhneš. No. Velká panorama, ta tady normálně lítá, ta normálně běhá. Ta je normálně jeden na soutěž, kdo rychle, když odevře panorama střechu. Tak to strojnásobili. Ale fakt jsme docela jako překvapený, ty vole. Hyundai Santa Fe, co to je za rok? 2012? 2013, myslím, něco chvíli. Jsi chceš otočit tady? Ne, jo, to zapouštěl, promiň. Sám je mimo jenom, já přemýšlím, že jsme to přejeli. My zajdeme na kruháč, tam je kruháč, tam se otočíme. Ale ta převodovka je úplně tichá, docela mi zajímá, aby jsme dohledali doma, co tam dávali za převodovku. Já to typu na japonskou převodovku. Na nějaký Aisin nebo něco, ta je dost hezky ta převodovka. Nic necukne, cítíš tam vůbec žádný vůle jako třeba v těch křížích, právě, kloubech, právě kardan, všecko je dobrý. No a právě, že tam nic necítíme, no. Ale to je vždycky důležitý, prostě aby terénní auto nezjel předtím do terénu, nebo netahalo koně nebo něco. Má to tažný, já myslím, že jsem ho neviděl tažný. Tohle dobře u takový auta. Překvapivě a paradoxně se nám líbí Hyundai Santa Fe. Takže Aleš už šel koupit, už ho kupujem. Stali jsme slevu sice jenom 300 euro, protože tam trošku zlobí kamera na tom, ale je to napsané v internetu. Já jsem úplně nečet až dolů. Celý ten článek je napsaný, že zadní kamera zlobí. Je to spojené asi se senzorama, protože na tu, co jsme byli koukat předtím, na tu bílou, tam ta kamera taky nešla. Nevím, jak to má Hyundai, ale on si to všechno jakoby zjistí a vypátrá ten Aleš. Opraví prostě, no. To většinou bývá tady u těch aut s velkýma výbavama, když nejde jeden senzor, nejde ani kamera, jo. A napsala mi to v diagnostice levej, pravej, zadní senzor, prostě už to mají spočítaný, tak budou chtít vyměnit. Možná mít tam nějaký kontakt, já teďko nevím. Ale dostali jsme 300 euro slevu, takže je to nějakých, myslím, že 12200 vychází to auto, je z roku 2013, 200 tisíc na ně to. Alež dlouho něco hledal, mají loď, mají člun, který chtějí táhá do vody a potřeboval prostě čtyřkolku v každém případě. Takže koupil tohle Hyundai. Mně s tím autem se jede hezky, já s tím víceméně problém nemám. Tady musíme rychle zabalit a máme ještě do konce dne, myslím, 4 auta na prolítku. Takže tady na rychlovku budeme jednoho pěkného Superba. Superba trojkovýho, 140 kW, taková maličkost. Auto za 17 000 euro. A kamarád, on dělá ve Švýcarsku, održuje snowparky a tak, tak to chce ve čtyřkolce, čas jezdí na hory. Auto vypadá bezvadně, tak už tady domluvají s kupujícím. Auto kupujeme a odvážíme. Dostaneme tady na německý značce a jedeme s ním do Čech. Myslím si, že to je hezký stav, jako, ale tak to mám říkám na všechny auta. Škoda Superb, 2 litr, TDIčko, 140 kW. Pěkná výbava. Ale se nevadí, že on má vyndaný klíčky. Čemu z nás taky zmatený, aby to nevadilo do té diagnostiky. Cože? Podívej, kódovaný sklamáj. To trošku bylo klidit. Kantová muzika. A lepší rádio. Takže auto berem, frčíme. Jsme tady u mojí oblíbený Polky, u Erminy. A na výběr auta, zákazník si našel auto, jedno jsme měli ráno, to se mu nelíbilo, teď to bylo v záloze. Auto je hodně hezčí a mně se to líbí, to auto. A má to samozřejmě nějaký malý škrábance, jo. Ale auto stojí nějakých, myslím, že kolem 15 000 euro, to pro mě jako není tak důležitý. Ale co vám chci říct, jo, nečekejte prostě, že koupíte úplně auto jako nový a bez škrábance. Kolikrát ho koupíte v 200 tisících, ale jak má dobrý kilometry, vždycky má stejně nějaký takový škrábaneček nebo něco, jo. Není to prostě jako nový to auto. Kdo chce nový auto, musí si fakt koupit nový. Prostě najdete tady. Ivane, pojďte tam zkusit píchnout.
prostě škrábance tady jsou, ale má třeba pěkný gumy, tam byly gumy světý, tam svítil volej, tady nevím, ještě se musím podívat, ale celkově to auto lakovaný není, je to hezký stav, ze spodu třeba vypadá dvakrát víc, líp než tamten, ale prostě podívejte se, zadní nárazník, prostě takový škrábance všude, jo, je to městský auto, jo, a pokud co někdo nelakuje, tak to tam prostě zůstane. Ale já s tím jako víceméně problém nemám s tím autem. Mně se líbí a pokud zákazník ho bude chtít, tak to jde k jeho nákupu prostě, no. Je to hezká sada a Lukol ještě zádu, se mi taky líbí. Jsem docela unavený. Od rána úplně blázinec. Jsme to byli ráno na Passatu, pak jsme byli, toho jsme nevzali. Pak jsme byli na A4, tu jsme taky nevzali, protože tam byl cítit pes. Pak jsme byli na Santa Fečku, ten jsme vzali. Pak jsme byli na Škoda Superb, ten jsme vzali. Teď jsme byli na Passatu, ten jsme vzali. No a teď jsme tady na Volkswagen Golf 1.4 TSI automat. Já nemám rád ty starý TSI motory do roku 2013, vůbec nesnáším je. Ale v automatu a v benzínu je strašně málo na výběr. A do 6000 euro je skoro nemožný takový auto vůbec koupit. Takže se jdeme podívat na tohle. Zákazníka jsem seznámil, jak to je, co ho všechno může čekat. A on je v pohodě, prostě nic jeho mu víceméně nezbývá. Tak teďko se nepodívat. Ivan, asi zajedeme dolů zaparkovat, možná mají tady dole vchod. Ale to je jedno, podívám se na to auto poledem. Tak teďko jdeme nejdřív zjistit, já se potřebuji zjistit samozřejmě, jestli tam neklepou řetězy, ale, nebo ten řetízek, ale já mám takový spíš pocit, že to nastartovali ještě, než jsme přišli. No, uvidíme, jak ten stav auta vypadá. Pak jedeme ještě na jednoho bovoráka, to budeme vidět večer v 8. No. Zase je to takový typický kubrtovský dovozový den, únavný den, úplně jako blázen. Je to jako dárky, tady si koupíš Ferrero a zabalí ti k tomu auto. A mají hodně Japonců tady, ty Japonce by tady mohli mít v automatu, oni chtějí automata. Japonec by byl ve finále úplně lepší v automatu, protože moc si to TSIčko a z toho já úplně nadšenej nejsem. Ale už mu to rozmluvám dlouho tomu Filipovi a on furt to po mně chce. On si myslí, že když s ostatníma autama ode mě nebyly problémy, jak si taky nebude, ale já ty TSI jsem prostě zdrženlivý. No. Vielleicht kleine Automatik, hast du auch was anderes wie den Golf? Ich zeige euch, was wir in Export, also der ist auch für Export oder Werbekleine? Das ist ein bisschen schaut, ein bisschen billig, aber was anderes bis ja, ja, 6.000 Euro, denn diese passen nicht. Die 6.000? Ja, der suchen, was? Aha. Der suchen Automatik einfach. So, nur Automatik, kleine Automatik für seine Freundin suchen meine Kunde, weißt du. Okay, also wie gesagt, Automatik ist nur der Golf. Okay. Okay, dann schaue ich den Golf, ist ja plus. Hallo, servus. Und der gut. Ist auch noch, der? Das ist der. Und der ist auch Automatik, der ist. Nee, die sind aber für Export, also für Gewerbetreibende. Okay. Der hier, der Opel und der Golf. Mhm. Okay, okay. Schön, danke. Golf. Gut, schaue ich erst einmal den Golf. Ivane, zajímá mě, jestli to někdo nestartoval předtím. Zkus to. Horký motor, ty vole. Hast du schon das gestartet vorher, oder? Ich will immer hören wegen die Steuerkette, weißt du das? Ich habe die nur da reingefahren und sauber gemacht ein bisschen, weil da... Dobrý umyl. Mě to nepřipadá. Dobrý, Ivane, pojďme nastartovat, taky to bude mít zvuk. Tak to naměříme. A ve finále mi teda bude, že ještě ten motor, já chci líp poslechnu. Ale to vždycky šílem, jak by nastartují motory, ty vole. Tohle ani nepoznal. Dobrý, to je jedno, ok, pojď, tak jdeme si jdeme projet celou tu karoserii. Give me bitte 15 minut, ja? Ja, wir sind. Wir sind. Ivane, počkej, stop. Entschuldigung. Wir fahren nur ein bisschen vor. Pojď, Ivane, pojď sem trošku. Pojď, pojď. Kde jsi jdeme to? Weißt du was von dem Auto? Hast du ein paar Info? Ich frage nur, das war vielleicht die Steuerkette gewechselt oder sowas, dass der weiß was. Okay, okay, danke. Je celkem hezký to auto, no. Uvidíme. Jsou další nějaký zájemci?
Řekl jsem, jo, tak auto vypadá dobře, kde máte servisku, co jste inzerovali, to už se zarazili. Říkám, a jdu si auto projet. Ne, ne, to nemůžete projet auto. Jste handlíř, to nemůžete projet. Říkám, jak nemůžu projet? Nemůžu projet automat? Ne, ne, nemůžete. Říkám, tak tady nechte to auto. Takže hele, přesně, podvodníci jako blázen, jo. A tady vám ještě ukážu. To snad není možný, jak jsem úplně zase vytočený. Auto nám ohřáli, přitom, že je hezký, tam ten Golfík, pěkný auto. Fakt jako jinak hezký. Nebyla tam serviska, 120 mám jí najeto, vypadá, že má 120, ale auto je 1.4 TSI, kde prostě věčně cvakají nějaký prostě taj řetízky rozvodový. Toto je tam DSG převodovka, která vůbec se musí řadit. A oni mi řeknou, že mě nechají projet. Je to její výmluva, co se týče prostě korony. Ale druhá věc je ta, že se to nesolidní jednání a že to dělají záměrně prostě. To je prostě nějaká firma Auto Abel a já jsme se úplně zbytečně. Ale i celý ten prodej je tady vůbec směšný. My jste hrajou hrozně na firmu, ale vlastně víceméně jsou to takový podvodníci, jo? Takže přijdete na auto, kde prostě každý ví, že ty motory jsou problémový. A že jsou tak blbý, kdyby to jenom nastartovali a hned cípli. To už se bojím, protože to já nezachytím. Ale mě ještě nechají ohřát motor a řeknou takový blábol. My jsme to přeparkovali, my jsme to umyli. Auto je dál špinavý, auto tady stojí potřešní celou dobu. Auto se ani nehnalo z místa, jo? Takže hele, já taky auta neberu. Mě to bere čas, je zase auto za 6,5 tisíce euro. Přesně tady ty auta, které já v vozovkách nemám rád, ale chci je dál vozit, aby to nebylo, že vozím jenom drahý auta, tak občas na tyhle jedu. Někdy jednání v pohodě, ale to přesně jednání není. Ale víte, jak to by dopadlo? Já to přezu zákazníkovi a zákazník si proto přijde, ráno to nastartuju, zacvaká řetěz, pak to půjdu projet, začne klouzat převodovka třeba. Může být cokoliv s tím autem, ale do takového rizika nejdu. Pro mě je to prostě riziko, já jsem zbytečně, zajíška 100 km, ale je to tak prostě, no. Tak jsem celý vytočený, to je takový pěkný auto, fakt to auto bylo nádherný, jako. To prostě je sice Golf Plus, který moc nemá cenu. Problémový motor 1.4 TSI, který rozmluvám zákazník, ono přesto chce. DSG, který taky může mít problémy, ale ono prostě chce. Ale oni mi řeknou, že se nemůžu projet, to prostě... Co mi to, protože to auto bylo fakt hezký, jsme mohli vzít, ale zase odjetý gumy, odjetý kot, odjetý brzdy, prostě kvůli takového auta dáte peněz, aby bylo hezký prostě, no. To je prostě, já nevím, no, dáte prostě 15 tisíc třeba jenom do těch pneumatik a do toho servisu těch brzd, jo. Pak kdyby tam cvakaly ty řetízky, tak by mě na toho řetězu kolik stojí, 20, možná malinko míň, a to už jsme, já nevím, prostě, no, na 30. A nedej bože, aby něco bylo s DSGčkem, ty DSGčka taky nebyly žádný extra držáci v těchto verzích prostě. Jsem pak vytočený, že mají takovéhle odpovědi. Teď jsem vydal špatné hodnocení na Google. Kašloně se to napsal prostě, že přijedem, čekalo nás ohřátý auto s tím, že ho přeparkovávali a nepřeparkovávali ho a ještě něco jsem tam ještě napsal, ale napsal jsem se vytočený prostě, no. A jsem vytočený. Když máme 8 hodin byl vlastně na posledním autě, už jsem úplně hotový, Ivan řídí celou dobu. Já už taky musím začít řídit, ale na půl zínám furt. To je hrozný. Čiže jenom osobákem, jak bych se ani neobjel. Parle ve Francii? Fak, ocitli jsme se ve Francii, hele. To je normálně, jako u nás jsou takhle myčka, když tam hodíte mince a mějete, tak tady mají normálně jakouhle venkovní myčku na auto, tak tam musím vyzkoumat, jak to funguje. Že to je nadrobný, Ivane? Tady, hele. Takový celý venkovní, jak kdyby tady nepršelo. Dáme ten základní program, já nemůžu stát před hotelem se špinavým autem. Nevím, 6 euro dáme ten programu jedna, hele. Já jsem zítra jet pro Mercedes Vito. Podívat se, kolik najede 400 tisíc. My jsme ho viděli, mělo najet to 400 tisíc. Výměny po 40, jednu zapomněli a fakt auto bylo v kupě. A chtěl jsem ho pořádně jako hloubkově prolídnout. Chlapovi volám a je prodaný, že ho dneska prodal. Stál 23 tisíc euro. O to nejde, ale minimálně mi to vypovídá o tom, že ty V klasy nejsou špatný auta. Takže uvidím, až bude mi nějaký hodina jet a prostě ho prolídnout, jak vypadá v těch kilometrech. Jo, co to mě je? Ale ten provoz tady. Jinak tady ty dálnice, tyva, to normálně je úplně prázdný. My jsme byli kus po dálnici, my jsme jeli ze Saarbrückenu, sem do Freiburgu, ráno jedem za Patrikem. Čas jsem tady zapomněl zálohu, ještě na Panameru. Máme tady ještě jednu Mazdu MX-5, tak já to musím zítra vyřídit. A ono je to jako krčí přes Francii, jo. Ale hele,
zaplatili jsme 9,10 euro mítný, ale asi na 60 nebo 70 kilometrech. No možná jak nepřáněl na 100 kilometrech, já nevím, kolik to bylo celkem. To je pěkný, ale to není možný. Zítra uvidíte, nebo co zítra, nevím, když budu dávat to video. Jak natáčí ta kamerka v noci, teď je fakt má docela. Jak natáčí to osmo paket, no. Zatím s tím natáčím, jsem docela spokojený. Hlavně je to docela malinký a oni to docela nevidějí. A dneska ty blbci, co nám nedovolili projet s tím autem, co jsme ho nevzali, tak schválně se tam natočil, jak to takhle probíhá u takových uvozovkách šmejdů nákup a prodej auta prostě. Hala, protože mají dobrý recenze na Google, ale já mám podezření, že oni to všichni píšou sami, jo. Já teď ještě už je největší debilové, mají jaký dobrý recenze, jo. Nevím, kde je berou prostě, ale mají je tam prostě, jo. Ale úplně jako nesmyslný recenze. Je, my jsme byli tak spokojený, to bylo tak bezvadná firma, ty s náma jednali. Ale to je docela čistý to auto. Ale jakože fakt čistý mi připadá. Za 6 euro. Tak vám blbost, já za celý den na to myslím, že pro vás nemám nic zajímavého tady, teď tady zaslo všechno. Protože to je hotový. A teď to máme jako u televize. Chipsy, kafíčko, chipsy, sušenky, voříšky, kafíčko. Ještě by někdo řídil, no.